Dobrý den. Poprosím vás o ztišení. Vítám vás na přátelském setkání před mistrovstvím Evropy v krátkém bazénu, které se koná od 5. do 10. prosince Otopeny, nebo chcete-li v Bukurešti, podle toho, jak kdo to bere. Ten areál je v blízkosti letiště Otopeny, daleko od Bukurešti, takže každý to vnímá trošku jinak. Na mistrovství Evropy odjede 9 českých plavců a doufáme, že se šampionát vydaří. Vítám tady na dnešním setkání předsedu Českého svazu plaveckých sportů Jakuba Tesárka. Dobrý den. Garanta reprezentace pana Jaroslava Strnada. Zdravím vás. Trenéra Honzu Kliníka. Dobrý den. A dvě naše reprezentantky, Darinu Nabojčenko a Kristýnu Horskou. Na úvod poprosím předsedu Jakuba Tesárka, aby nám řekl něco o očekávání od šampionátu a jak vznikal ten tým pro mistrovství a jestli je z toho pohledu 9 hodně nebo 9 málo, myslím 9 plavců. Takže v prvé řadě bych vám chtěl poděkovat, že jste se zúčastnili naší tiskové konference před mistrovstvím Evropy na krátkém bazénu v Bukurešti. Velice si vážím, že jste dorazili a budu rád, když o nás budete v průběhu šampionátu psát. Co se týče startu týmu, upřímně vnitřně jsem očekával, že by mohlo být více plavců, ale ty kritéria jsou neúprosná, jsou poměrně tvrdě nastavená, tak aby každý plavec, který se zúčastní toho mistrovství Evropy, měl reálnou šanci uspět. Takže ten počet je z našeho pohledu v současné době reálný, očekáváme, že všichni plavci se probojují alespoň jednou do semifinálových rozplavek. Když jsem se tak nějak dělal rešerši v hlavě, tak bych považoval za úspěch, kdyby alespoň 5 plavců z těch 9 se probojovalo do finálových bojů, to znamená umístilo pozice do 8. místa a kdybychom se vrátili alespoň s jednou medailí. Bych považoval za Český svaz plaveckých sportů za úspěch a myslím si, že to je v našich silách, silách našich sportovců. Jakoby díky. Na pana Stanora otázka. Tady zaznělo, že kritéria jsou poměrně přísná, tak jak se kritéria pro nominaci stanovují a jaké bylo to nominační období, znělo, že zešlo nakonec 9 reprezentantů. Kritéria jsou vždycky stejný, to znamená, když je to pro mistrovství světa, tak je to semifinále, nebo limitá vlastně, a tady jsme pro mistrovství Evropy semifinále. Vy jakožto garant reprezentace, s čím byste byl spokojený, až se pravou nevracet zpátky? Ale letošní sezóna je strašidelně komplikovaná, protože už se kombinovalo a províme se závody na 25 a na 50, což už se projevilo i v kvalifikaci. Takže špatně se odhaduje, jednak kdo se zúčastní, nemyslím, že našich to víme, ale z těch ostatních a špatně se odhaduje, i v jaké jsou fázi přípravy. A jenom na takový uvedení začátku. Ale myslím si, že při té výkonnosti, kterou už teďka máme, by se opravdu měla podařit medaile minimálně jedna. A u těch finálí, co říkal předseda, bude jako reálně. Díky. Honza Kliník jde jakožto trenér na mistrovství Evropy do Rumunska. Jak se těšíš do Otopeny na letošní šampionát v krátkém bazénu? Standardně se těším na mistrovství Evropy a budu se pokoušet držet svou roli týmového vtipálka. Možná. Tím, že bude abstinovan Honza Šifla, nebude tak, tak vlastně cítím takovou povinnost, abych trošku odlehčil situaci. Výborně a po plavecké stránce budou tvoje úkoly? Já doufám, že nepoplavu moc, protože to nebylo nic, jako co by bylo obdivuhodné. Ale každopádně po té plavecké stránce nepokusím se pomoct každým plavci, který tu pomoc bude potřebovat. Avšak věřím, že ty plavci jsou na to dobře připravení, že nebude potřeba nic velkého, takže asi tak. V roce 2022 bylo v Otopeny mistrovství Evropy juniorů. Čerpali jste informace od lidí, kteří byli v Rumunsku před rokem a půl, nebo jedete úplně do neznámé? Tak když se dívám na míru a vidím před sebou, tak samozřejmě... Míra dostane z toho za chvíli. Samozřejmě nějaký informace máme. Hlavně z pohledu toho, že tam měli kluci od nás jako videoanalytici,
tak víme, jak ten bazén vypadá, víme, jakým způsobem je tam rozmístěný ten prostor, jak to vypadalo s koldoumem, když to předtím bylo na 50-metrovém bazénu, teď je to na 25-metrovém bazénu. Takže určitě nějaké informace máme, ale já předpokládám, že to mistrovství Evropy bude standardně řešený s tím, že bude prostor pro splavání, pro vyplavání, to znamená pro přípravu před tím závodem, že bude řešený stejně i pro fyzioterapii, že bude řešený stejně i pro ostatní prostor, kde by se ty plavci mohli připravovat a tak dále. Takže vlastně i pro média, pro vás je to dobrá zpráva, že tam ten prostor pro vás bude. Honzo, díky. Tak teď se spojíme s Mírou Knedlou. Míro, slyšíme se dobře? Výborně, tak to mám radost. Jedete na první dospělou velkou akci typu mistrovství Evropy nebo mistrovství světa. Jak se těšíte a jaká jsou vaše očekávání? Já se těším, že bude to první světová akce, nebo mezinárodně. Díky to v té Evropě světa a myslím si, že šanci má se dostat samozřejmě do semifinále, ale asi se mi teď čeká, že budu docela moje zdraví. Ale myslím si, že se z toho docela v pohodě dostávám. Takže si myslím, že mám šanci dosáhnout na semifinále a uvidíme pak, jak to dopadne. Jak vypadaly vaše poslední týdny před odjezdem do Rumunska? Jak jste spokojen s aktuálním rozpoložením? Protože ten poslední meeting ve Zlíně dopadl velmi nadějně z hlediska znakové stavky, kdy jste zapadal český juniorský rekord. No, mě to překvapilo, protože já jsem měl 2 týdny pauzu kvůli antibiotikám, takže jsem se připravoval tu vánoční cenu jenom 2 týdny, já jsem spolu jeho tréninku a nečekal jsem, že zaplavu takhle kvalitní čas, takže já si myslím, že teď, jak budeme už pomalu hladit, tak budu mít i větší šanci zaplavit ještě kvalitnější časy, než teď na vánoční ceně. Vy jste v Rumunsku byl před rokem a půl na mistrovství Evropy juniorů. Jak ten bazén, byť se tedy teď poplave samozřejmě 25 a ne 50, jak vám ten bazén vyhovoval a jak to prostředí vám vyhovovalo? Jo, takže bazén je teda uprostřed ničeho. Fakt to otopení je takové městečko, cesta za to je krátká, se dá říct. Ale bazén jako samotný je krásný, mají vyplávací bazén. Myslím, že 25-metrový. Je bazén oddělen úplně od toho skokanského můstku. A mně se tam plavalo teda ne tak dobře, protože jsme nejspíš nevychytali úplně formy. Ale myslím si, že teď, jak už jsme se ponaučili si před těmi dvoumi nebo před rokem, tak si myslím, že to půjde. Jedete do Rumunska jako juniorský mistr Evropy, juniorský mistr světa a medailista z mistrovství Evropy do 23 let. Cítíte nějakou větší odpovědnost na svých bedrech, než když jste jezdíval na juniorské šampionáty vlastně jako řekněme běžný plavec? Ani tak ne, protože mi přece nejde pomoc s tím, jak ode mě nikdo neočekává řekněme medaily nebo něco takového. Takže jdu do toho závodu takhle s jako klidnou hlavou úplně v pohodě a myslím si, že mi to hodně pomůže, protože tyhle závody, když mi nejde o nic, tak se mi hlavně přece nejlíp a myslím, že to bude fungovat. My jsme se před nedávnem bavili spolu a zaměřoval jste se na to, abyste zlepšil ty své výkony v ranních rozplavbách. Tak jaký teď z toho máte pocit a jak vidíte ty vaše ranní rozplavby na mistrovství Evropy? Tak uvidíme, jak se nám povedlo natrénovat ty ranní rozplavby v závodech ráno, protože tím jsem já měl velmi velký problém. Takže jsme pracovali hodně s panem trenérem Kasálkem na tady těchto ranních kvalitách a budeme jen doufat, že toto i přes tu nemoc, kterou jsem teď měl, tak to bude a třeba to vyjde nějak. Kromě individuálních závodů máte naplánovanou taky mixovou štafetu.
kde poplavete znakový úsek, předpokládám. Jak se těšíte na štafetu a vyhledáváte štafetové závody? Jo, já se těším. Ještě jsme na Evropě 2 roky zpátky juniorské provali štafetu, to byla, myslím, spolupová minulý rok jsme plavali, no, vlastně ten rok jsme plavali gravelovou, takže to decen tak neprovádíme tak často, ale těším se, že se můžu plavat s naším seniorským týmem a budeme se snažit předvést nejspíš co nejlepší výsledek a uvidíme, kam to půjde a jak se nám bude dobře. S čím byste byl spokojený, až se budete vracet z Rumunska? Máte nějaký cíl, třeba který se dá vyřknout i nahlas, nebo máte nějaké tajné přání, které si necháte pro sebe? Tak samozřejmě mám tajné přání jenom pro sebe, co úplně nechci sdělovat, ale můj cíl je teda semifinále na mistrovství Evropy teď v Utopení. Míro, díky a teď dám prostor novinářům, aby se vás zeptali. Kdybyste neslyšel, tak já ten dotaz přenesu tady přes ten mikrofon, který mám blízko sebe. Tak otázky pro Míru nebo prosím. Martine? Já ji položím za chvilku za Martina. Martin se zeptá a já vám přetlumočím. Tak já bych se Míru zeptal za prvý, jak vlastně má, jak je nastavený v této sezóně i potom směrem na tu jarní sezónu, jako, jak to má naplánovaný, jestli je tam nějaká třeba šance i usilovat třeba olympijský limit. A pak jsem se chtěl zeptat druhý náře, jsme se bavili o tom, že oni měli zájem v Arizóně, tak jestli se to nějak vyřídí, nebo jestli už má nějakou myšlení vydat. Míro, první otázka směřuje k sezóně, která má velmi zajímavé pokračování potom na jaře a v létě, kdy je mistrovství světa a olympiáda, tak jak jste nastavený v tomto směru a druhou otázku položím za chvilku. Já jsem teda nastavený, takže se zatím tím nějak, když jsme nespesuju, vím, že to je až za necelý rok, ale už se pomalu připravujeme takhle tréninkově a věřím, že příští rok, jak bude maturita, tak my přes maturitu to trošku utneme to trénování, nebo respektive budeme mít jenom jeden trénink denně na místo dvou a bych se připravil na maturitu a hned potom ty zbývající tři měsíce, po 2,5 měsíce, co budu už úplně věnovat takhle přípravě na olympiádu. Pojedeme na soustředění na Tenerife a hned potom jedeme na soustředění a na týdne do Šamolína. Už tady se seniorskou reprezentací, která je kvalifikovaná na olympiádu. Takže vidíme, jak to vyjde. Já už se jenom těším a uvidím, jak na tom bude forma příští rok. A druhá otázka směřovala k pokračování vaší kariéry v Americe na univerzitě. Martin Hašek měl poslední informaci, že byla ve hře Arizona, ale já už vím, že budete v Bloomingtonu, jestli se nepletu, v Indianě. Tak jestli můžete sdělit nějaké podrobnosti ohledně toho dalšího vašeho studijního a plaveckého působení za mořem. Jo, tak my jsme se rozhodli takhle pro ten Bloomington, pro tu Indiáně, kvůli tomu, že to jak finančně, tak tu kvalitu těch tréninků, toho trenéra a tady toho vzdělání bylo asi pro mě nejlepší, jako celá kombinace toho. Takže ten plán je takový, že tam přijedu, mám tam plán, mám teda jako tam 4 roky, ale uvidíme, jak se v tom líbí, jestli to bude vyhovovat. V případě z toho můžu prostě odjet a zase z toho prostě zkušenosti. Mám tam ještě zajímavost, tam mám kamaráda, který je původem z Čech, takže je normálně mluví česky, takže to je člověk, na kterého se můžu kdykoliv obrátit. A věřím, že mi takhle funguje také, že to se tam nějak zaadaptovat. Díky, další otázku.
Tak Míro, vypadá to, že otázky jsou vyčerpány. Budeme držet palce, abyste zůstal zdraví a aby se vám mistrovství Evropy co nejvíc vydařilo příští týdnu. Díky a mějte hezký den. A teď už využijeme to, že tu máme Kristýnu Horskou a Darinu Nabojčenko. Začneme s Darinou, která je na tiskovce s námi poprvé, protože má před sebou taky první velkou reprezentační akci. Ale já začnu trošku několik let zpátky, protože Darina původně pochází z Ukrajiny a jestli se nepletu, že je tady od svých 11 let, tak poprosím o pár informací, odkud jste k nám přišla do Čech a jak vypadaly vaše první kroky, jak plavecké, tak i životní tady u nás v Čechách. No, tak vlastně já jsem z Kyjeva, celého města, a ono to ani není moc zajímavý příběh, jak jsme se sem dostali. Vlastně jenom práce, rodiče tady našli lepší práci. Dá se tady víc vydělat, nejdřív tady byli jenom oni a s postupem času jsem se přestěhovala i já s nimi. A začínala jsem v Česku plavat za plavecký klub Česká Lípa, trénoval mě tam pan Chvac. A vlastně pak mě přemluvil pan Eckert, aby šla trénovat do Ústí. Vy jste možná trošku překvapila mnohé teď na podzim tím, že jste překonala český rekord na 50 motýlek a dostala jste se jako první Češka pod 26 sekund. Čemu to překládáte, že najednou ta podzimní část sezóny vám takhle skvěle vyšla? Změnila jste něco v tréninku? Nebo prostě jste se dokázala nějak vyladit i řekněme po lidské stránce, daří se sladit prostě všechno dohromady, takže se to takhle sešlo? Já bych řekla, že to je velká zasluha tady mýho pana trenera, který se mě vzal pod křídlo. Dal to se mnou hodně práce a hodně nervu jsem se jistá, ale vlastně hodně jsme začali trénovat a i nejenom fyzicky, ale i nějak morálně jsem se trošku změnila a mám jiný pohled na všechno plavání. A asi je hodně legrace, jsem co předpokládám. To ano, to je. Bývá. Často je náročnější, ale hezky jsme se sedli po trénovací. Je před vámi první velká akce. Jak se na mistrovství Evropy těšíte a s jakým očekáváním jedete do Rumunska? Těším se moc, zatím nemám ani moc velký strach a hodně očekávání. Dám do toho všechno, ale jelikož jsou to nějaký první velký závody, nikdy jsem nezávodila s někým pak jako takhle dobrým, tak nevím, co přesně od toho mám čekat, ale chci se to užít. Chci se to vlastně užít. Poplavete tři tratě a pak štafety. Z těch individuálních závodů máte 50 motýlek a 50 a 100 metrů kraul. Co je pro vás vnitřně jako hlavní disciplína? Aspoň takhle to bylo nahlášení při nominaci. Tak nakonec se stovku kraula nepoplavem a jako hlavně asi ten motýl, protože teď mi na krátkém bazénu plavem není. Pokusím se, budu se snažit potom zlepšit ten osobní rekord, český rekord a kraul. Věřím na to, že taky bych dokázal trochu zlepšit ten čas. Poplavujete obě dvě štafety, jak polohovou žen, tak mixovou na 40-50 metrů. Jak se cítíte ve štafetách? Je to něco, co vyhledáváte, co máte ráda? Štafety mám hodně ráda a upřímně hodně se těším na tu polohovou štafetu s holkama. Já si myslím, že to bude dobrý závod. Věřím tomu. A máte nějaké myslím spíš cíle, s čím budete spokojená, když se budete vracet z Rumunska? Budu spokojená, když zlepším své časy. Díky. Kristýna Horská, tu máme často na tiskovkách a víme, co jí potkávalo v posledních zhruba dvou letech, takže první otázka směřuje ke zdraví, jestli je všechno 100% v pořádku, jestli oči fungují, jestli srdce funguje, jestli je všechno tak, jak má. Všechno je v pořádku, všechno funguje a strašně se těším na to, že se budu závodit tak aby si tou zkouštičkou. Jak vypadaly poslední týdny z hlediska přípravy? Všechno jsme směřovali teďka k tomu mistrovství Evropy, takže veškeré ten trénink šel k tomu. Teďka už jsme začali trošku ladit a připravovat se, že jsme do té rychlosti, takže vlastně celý ten trénink byl uspůsobený do těch mistrovství Evropy. Poplavete dvoustovku prsa, dvoustovku polohově, pak ještě stovku. Jestli to teda platí i nadále? Neplatí, nakonec jsme se rozhodli, že se budeme soustředit pouze na plusové distance a 200 polovku budeme odpočet. Takže hlavní disciplína předpokládám, že 200 prsa. Jaký je tam cíl pro 200 prsa? Je to třeba český rekord? Ano, byla bych za něj moc ráda a samozřejmě finálový místní. Máte nějakou zkušenost s Rumunskem, s
se závody v Polsku. Nebo je to vaše první cesta do Rumunska? Je to moje první cesta do Rumunska, i když o Rumunsku jsem chtěla slyšet, ale když mi teďka tam zdíval na motorky a chtěl tam původně na motorce, ale kvůli zimě se chtěla smyslet. Takže se tam jako těším a je to poprvé, takže uvidíme se tam. A na ten bazén se hlavně těším, protože jak říkali ostatní, co tam byli, tak je právě strašně hezký a já mám vždycky ráda, když jsou závody na 25 na přeplněné 50, protože ten bazén vypadá opticky kratší a tím pádem i rychlejší. Slyšeli jsme, že ten bazén je vlastně v místě, kde není nic okolo, kde je pusto, prázdno. Jak plánujete, že se zabavíte, protože asi na nějakou procházku po městě to moc nevypadá, tak co se si berete třeba za knížky nebo něco dalšího, abyste se zabavili během těch volných chvil, kterých moc nebude, ale přece. Zabavím se určitě čtením knížek, protože to je taková moje relaxace, ale budu ještě hodně psát diplomovou práci, protože příště rok čekají státnice a rozdávám diplomovou práci, takže aspoň ten čas využiju na to, že se budu soustředit i na tu školu a nebudu tolik přemýšlet vlastně v tom volném čase o tom plavání a nebudu se dostat tolik. Tak nám řekněte, jaká je to škola a jaké je téma diplomky? Tak je to pedagogická fakulta v Ústí nad Labem a téma diplomové práce je vliv vrcholového sportu na ztrátu menstruačních cyklů. To je, myslím, hodně aktuální téma v posledním roce. A když jste zmínila knihy, co si berete za knihy sebou a co nejradši čtete? Teď si beru oddechové knížky, které jsou v romantickém prostředí a jsou směřované k Vánocům, protože Vánoce teďka se nám blíže, tak aby se naladila tu vánoční atmosféru všechno na závodech. Díky. Teď prostor pro vaše otázky a za chvíli si pustíme video s dalšími rozhovory, s dalšími reprezentanty. Tak teď prostor pro vaše otázky. Michal Soba, právě bych se ptal Kristýně, jestli by mohla naspolnit se ještě tím letošním rokem, jak náročně to bylo psychicky, jestli jste věřila, že se ještě dostanete do takové formy, jako tady, jestli třeba z těch potíží je nějaký ponaučení, jak by třeba ještě na to dělo opatrnější, nebo jestli jste nějak změnila svůj přístup. Svůj přístup jsem změnila hodně, protože přece jenom to, co se mi stalo před mistrovstvím světa v Japonsku, kam jsem teda bohužel neodjela, mě docela vyděsilo a sama jsem moc nevěděla, co se děje. Takže jsem se s tím docela dlouho srovnávala, protože jsem zvažovala, jestli se ještě vůbec dokážu jako pořádně vrátit v podstatě do bazénu. A pak se to celé přehouplo a musím říct, že jsem se to celý tak jako plavě přinastavila, šla jsem do toho s jiným přístupem a s mnohem větší chutí, že vlastně jsem cítila, že jsem ještě nepodala to všechno, co ve mně a myslím si, že ještě ve mně něco je schovaného, co čeká, až vyleze na povrch. A jdu do toho na 100% a věřím, že už to všechno dostane tak, jak má a že už mě nic nezaskočí a že všechno zlý, jsem se vybral. Další otázku, prosím. Já bych se ještě možná zeptal, kam by to bylo jako těžký období, vlastně jako vlastně do těch posledních let, jak se s tím jako pracoval, jestli můžeš trošku promluvit vlastně, jak to bylo, jak se z toho jako by dostal, jak se zase tu motivaci nebo tu sílu se jako do toho jít na to jako by dostal. Hodně jsem pracovala s psychologem, hodně jsem se jako i vracela do takových těch těžkých let, které jsem se prošla, vždycky jsem se z nich snažila mít to nejlepší, vlastně po všem tom zlým, co se mi stalo, jsem se vždycky vrátila. Sice rychle, ale vrátila jsem se do toho vždycky na 100% a říkala jsem si, že to zvládnu i teď a že tento krát už to překonám. A věřím, že to tak zůstane. Jaká další otázka ještě? Zdá se, že ne. Tak protože naši plavci jsou v podstatě po celé Evropě různě rozptýlený, tak nebylo možné všechny ty naše sportovce dát dohromady. Tak ještě mám tady pro vás videorozhovor s Bárou Sejmanovou a pak s Petrou Škávovou a Ondřejem Demovem. Nejdřív Bára Sejmanová. Vlastně takový nejzásadnější bod té zimní sezony bylo soustředění v Beleku, kde jsem byla 2,5 týdne a předcházely tomu závody v Budapešti a předtím ještě závody v Plzni na plzeňských sprintech a předtím jsem vlastně ještě měla závody jenom takovou 1/400 na motorletu, takže jsem měla vlastně 3 závody za 3 víkendy, pak jedno velké soustředění a pak takový lehčí týden doma a teď jsem vlastně přijela sem na takovou závěrečnou přípravu 10 denní a potom mě čekají závody v Rotterdamu a pak už jenom Bukarešť.
Už je to takový předladění, a to znamená ještě tam je nějaká těžká práce, plus furt pilujeme techniku, toto je neustále zapojená, plus samozřejmě rychlost a už se ubírá na kilometrech, už se soustředíme víc na tu práci toho pace, jak vlastně potom mají vypadat ty závody, takže už je to o té poslední fázi, abych vlastně v Rotterdamu zaplavala slušně. V Linci plaveme na 50-metrovém bazéně, vlastně i soustředění v Beleku bylo na 50-metrovém. Já vzhledem k olympijskému roku a olympijské sezóně tu přípravu směřuji hlavně na 50-metrový bazén. A mám tu vlastně mého hlavního sparring partnera Richarda na Nadě. A plus Daniela Gracíka, ten je s námi ve skupině. A plus vlastně ta skupina tady, co trénuje v Lincu a v tom olympijském centru, tak jsme hodně propojení. Vlastně těžké tréninky míváme spolu, abychom spolu i závodili. Ale jsou to jenom kluci zatím. Asi nemůžu být spokojenější, bych řekla. Byly to moje první závody vlastně od Fukuoky a už vlastně plzeňské sprinty mi ukázaly, že ta příprava vlastně probíhá skvěle. Cítila jsem se skvěle, ne, že ty časy byly fajn, ale i jak to vypadá, i ty detaily a podobně. Takže všechno mi to ukázalo, že to, jakým způsobem postupujeme, se vyplácí a že to má smysl. A vlastně zakončila to ta Budapešť, kde to bylo asi nad moje očekávání a spíš ani ne tak ty časy, což je samozřejmě určitě důležitý a fajn, ale spíš ten pocit, jaký jsem z toho závodu měla, jak se mi to jelo a tak. Tak v Rotterdamu plavu jenom 200 Crawl a 100 Delfín. A ten 100 Delfín už je tam takový doplňkový, to už jenom, abych měla ty dvoudenní závody. Ale ta priorita je určitě 200 Crawl, který bych chtěla zaplavat opravdu dobře. A cílem těch závodů je vlastně mít vrchol na dlouhém bazéně, jelikož, jak jsem říkala už předtím, je olympijská sezóna a všechno to směřuje vlastně k té olympiádě, takže i když je zimní sezóna, trénuje se nebo závodí se na 25, tak já furt chci mít ten orientační bod a chci furt tu přípravu směřovat na dlouhý bazén a v tom Rotterdamu bych se chtěla posunout k mému osobnímu maximu, ne-li ho překonat a pokusit se vlastně to nastavit jako takový můj odrazový můstek potom do té olympijské sezony, která začíná v lednu. Vlastně i před Tokiem bylo mistrovství Evropy, takže ty závody tam vždycky jsou nějakým způsobem. Teď je to ještě udělané o něco dříve, než to bylo vlastně před Tokiem, kdy Evropa byla, myslím, v květnu. Takže určitě to není, že by to tam dělalo neplechu, spíš naopak je to takový předvrchol před tou olympiádou. Je to něco, kde člověk už se chce cítit dobře, chce se porovnat s tou konkurencí a je to vlastně takový ten poslední testovací závod před tou olympiádou. Může se tam ještě hodně věcí, může tam člověk zjistit, na čem ještě může pracovat, v čem ztrácí, v čem naopak má výhodu a myslím si, že i mentálně to pro člověka je důležitý zjistit vlastně, kde je a mít šanci porovnat se s tou světovou špičkou. Takže neřekla bych, že to je neplecha, spíš je to naopak výhoda, že se můžeme tak nějak nepoměřit, ale asi ano, asi prostě zjistit, co je ještě potřeba za práci udělat a podobně. Já určitě nemám nic proti štafetám, baví mě naopak to, že vlastně se ten tým v nějakou chvíli spojí v tom šampionátu a vlastně prožívá ten start dohromady. A je to takový jako jiný způsob adrenalinu, je to jiný závod, prostě je to takový hodně, je to pro mě uvolněnější, než třeba když jdu nastupat na svoje starty, není to pro mě takový tlak, ale zároveň neříkám, že to není něco, co by nemělo prodat. Určitě to je ten samý jako, člověk se na to připravuje, ale má tam ty tři holky k tomu, který mu k tomu hodně pomůžou, takže je to zábava. Určitě jsem zvědavá, jak to s holkama vlastně jedu mixovou, takže s klukama zvládnem. A určitě se na to těším. Zajímá mě, jak dopadnem a vůči té konkurenci. Zase nevím, kdo tam všechno bude, ale nemyslím si, že máme úplně špatnou štafetu. Myslím si, že bychom mohli být velmi zajímaví konkurenti. Já se určitě na Evropu těším. Krátká Evropa, to je vždycky takovej náš... Kdybych to řekla... No, srdíčko. Ano, je to taky srdíčkový vrchol, máme ho moc rádi a 25 je pro zpestření.
Takže určitě se na to těším, bude to dobré. Nikdy jsme tam my zatím nebyli a já jsem se samozřejmě jakoby od Zdenka Kasálka mi říkal, jak je to tam krásně, jak je to skvělý centrum, ale nějak nic víc jsme zatím nenačerpali. Tak já musím zaťukat, že jsme se poslední dny a týdny drželi zdraví, což je to hlavní, což nás trošičku zužovalo v tom říjnu před Budapeští, takže teď od Budapešti se držíme zdraví, měli jsme tam lehké zakopnutí, ale včas jsme ho zachytili. Ano, ano. Ale včas jsme ho zachytili, takže nás to stálo jenom takový jakoby zlehčení. A ostatní plavci, mám přehled jenom, že vidím, jak závodí třeba ještě i na českých pohárech a myslím si, že jsou taky všichni zdraví. A trénink, nemuseli jsme nic měnit, myslím si, že ta příprava jde dle plánu. Je zatím limit na mistrovství světa do Doha, kdy Ondra nesplnil o 40 v Budapešti, čímž mě pěkně naštval, takže jsme museli trošku šachovat s plánama, měnit, hledat, ale já jsem teda měla, já jsem věděla o téhle variantě, což je ta poslední možnost. A my jsme byli i pozvaní Holanděnama a já kvůli té Evropě jsem tam jít nechtěla, ale nyní teda, ne že musíme, ale chtěli jsme tomu dát ještě jeden pokus a samozřejmě jakýkoliv zlepšení bude nejen limit do Doha, ale i na blížení k limitu na olympiádu, což ale není teď to, pro co bychom si jeli. V Rotterdamu poplavu jenom 200 motýlů, takže vlastně to bude takový na disciplíny chudý. Nicméně já samozřejmě si nestěžuju, jedeme tam hlavně kvůli té dvoustovce a na nějakou jinou disciplínu bych asi nic jako lepšího nevykouzlil, ta dvoustovka je na tom dlouhém bazénu hlavní. A cítím se, já doufám, že dobře. Dneska ráno, když jsem skákal do vody, tak mi vůbec nepřišlo, že je pondělí a cítil jsem se fajnově a teďka odpoledne tam máme nějaký rychlý úseky, takže paní Térka bude běhat kolem bazénu se stopkama a teď odpoledne se uvidí vlastně, jak se cítím, protože ráno to bylo takový proplávací jenom a teď odpoledne se láme chleba trošku. Tak to Rumunsko je na 25, kde vlastně ta 400 je taková na vyšší úrovni u mě. Tam tu 400 si myslím, že mám o něco lepší než na tom dlouhém bazénu. A after all na 800 jsem zatím udělal svůj nejlepší výsledek v kariéře, co se týče jako mistrovství světa, nebo prostě dostal jsem se na ní nejvíc, když jsem byl v Austrálii 10. Takže vlastně uvidíme, no, co bude. Na tom krátkém bazénu jsou ty krauly u mě už takový jako důležitější. Už to nenazývám jako nějakou berličkou, o kterou se můžu opřít, ale už jako byly závody, kde jsem tu 400 měl jako, že jsem se na ní soustředil, hlavně jako na ní. A ten 200 motýl byl takovej, že jo, teď nemusím. Takže tak. Od září nebo od nové sezóny, což už byl srpen, samozřejmě víc se soustředíme tréninkově na 200 motýl. Taky se v něm cítil líp na závodech. Takže vlastně celý ten program byl dělaný víc na 200 motýl než na 400, ale to, co i Ondřej předvádí při kraulech, při tréninku, jsem určitě taky spokojená, ale netroufám si říct, zda to bude nějaký wow, jako třeba minulý rok pro mě byla 800 určitě. A my taky zvažujeme tu 800, ještě si nejsme jistí, zda jí poplave. Tak Martin, výborně. Ještě se ptala Bohu děvčat, právě na tu kombinaci tý 50 a 20, jak si musíte pracovat, jak by to asi lidí nebo naopak třeba nejmalejší? Je to asi nějak nepřijde teďka složitý. Já jsem vlastně tuto sezónu začínala s tím, že vím, že to takhle bude, že jsme věděli, že tím hypzem neměla zadovolený limit na mistrovství světa, tak se potřebuji vydat ještě na podzim na tu 50. A už jsem rovnou připravená na to, že hned v únoru se závodí na tom dlouhém bazéně, takže já nemám pocit, že by to pro mě byla nějaká nepleka, spíš jsem se s tím tak jako zžila a přijde mi to, že to je pohodlně. Já upřímně nevím, co k tomu říct, protože já bych řekla, že my máme dobrou sestavu na tu štafetu a jak už jsem říkala, myslím si prostě, že to bude dobrý, no. Nevím, co bych tam udělal. Ještě nějaká otázka, Michal?
Aby se četl Bereny, když mluvil o tom, že vlastně změnil se nejen fyzicky, ale svůj náhled na sport, tak jestli jste to mohla trochu rozvést, přeměnit ten váš pohled na sport, na plavání jiných lidí. Tak jestli budu přijímat, takže jsem na to plavání, tak asi kašlo. A měla jsem i velkou pauzu, asi to byl rok, co jsem neplavala a měla jsem plánu dokonce i skončit. Ale jak už jsem říkala, to bylo to období, kdy jsem začala trénovat s panem Kreníkem, což jsem se hrozně bála všichni. Takže slyšela jsem o tom, že to s ním hodně těžký, ale vlastně to dopadlo dobře, trénuje jsem s ním dobře a chce se mi chodit na tréninky, chce se mi zlepšovat, chce se mi prostě To se mi prostě zlepšilo, no. Chce víc makrát. No. Můžete doplnit, jak vaše pohledu, jak ta spolupráce začala, za tam lidi jsme odbereli, jestli tam z začátku na nějaký větší respekt, nebo jak jste to vnímali? Jestli byl na začátku větší respekt. Na začátku naší spolupráce jsme řešili to, aby Darča dokázala složit maturitu. To si pamatuju velmi dobře. Což já jsem sám v tom nevěřil. Věřil jsem to možná méně, než to, že to dokáže překonat český rekord, že se nám podaří třeba zlepšit. No a asi ne úplně standardní a nějaký průběh to mělo. To znamená, že já si vždycky myslím, že z té strany nás trenérů by mělo být velký uchopení pro ty chlapce, kteří jsou dospělým věku, mělo by se s nima takovýto klišé pracovat individuálně, samozřejmě krásná věta, ale nic neříkající, protože to vlastně jako nic moc neznamená, ale asi naslouchat, asi vzájemně naslouchat, asi dokázat najít tu společnou cestu, ale opravdu společným dialogem a asi prostě nebejt ve všech věcech úplně dogmatický a přiznat si, jo, můžeš někoho něco naučit, ale on učí hlavně tebe, takže asi tak. Tady ta roční pauza byla úplně pauza, že jste opravdu nedaroval se celý rok, když jste byla zabavila třeba jen pro zábavu, nebo jak to bylo? Tak ono to bylo období koronavirusu, že? A snažila jsem se třeba trénovat doma, ale to bylo takový cvičeníčko třeba, které mi trvalo týden, pak jsem zase přestávala a asi i psychicky se na to nebylo moc dobře a nechtěla jsem vlastně dělat nic. Ani jsem se nechtěla vrátit k tomu plavání, říkám, já jsem nevěděla, že bych jako před rokem jsem se ani nemohla představit, že bych mohla takhle plavat, že vůbec půjdu plavat. A ještě se zeptám teda, co byl pro vás teda ten impuls k tomu se k tomu plavání vrátit, nebo co bylo to vlastně? To je pan trenér. Říkám, on mě docela hodně namotivoval a je celkem moje skupina. Když jsem začala plavat třeba s Honzou Šeplíkem, to je jeden z nejlepších plavců, že jo, prostě český rekordman a moc jsem se toho vážila, naučila jsem se hodně taky i moc věcí. A vlastně ta podpora a pochopení od toho trenéra. Ještě nějakou otázku, prosím. Martin? Když se zeptal Jardy a Kreni, na tom míru, jestli byste ze svým pohledu mohli říct, prostě jak ho vidíte, jaký má třeba předpoklady, dál, dokázat, tak vidíte třeba i technicky, prostě se vám vidí, jak to bylo. Jardy rychle vypopruje. Tak to bude nadpis toho článku. Takže se drží hodně nahoře. Když jsem ho viděl poprvé, tak se mi to úplně nezdálo. Ty výsledky ty mě přesvědčují, že to tohle cestou je. A já protože jsem přesrandl, tak musím říct, že z Mírou je sranda. Jako. Je to vtipný člověk, takže ne, samozřejmě mu držím palce. Myslím si, že s panem Krajem to dělají moc dobře, protože dokázat překonat po takovej kus nebych na olympijské hry. Ještě nějaká otázka? Tak zakončili jsme limitem na olympiádu, tak doufám, že budou ještě přibývat limity na olympiádu. Já vám děkuju teď. Samozřejmě všichni jsou vám k dispozici pro individuální rozhovory. Poprosím tam před tou naší logostinou.